Návštěvníci, kteří zavítali do zámeckého parku v Lázních Bělohradě v sobotu 18. července, zažili příjemné odpoledne nejen za doprovodu dobré country muziky, ale také se mohli pokochat pohledem na historické motocykly a automobily. Výstava veteránů je na country festivalu pod Hůrou už letitou tradicí. Letošní rok a pandemie, která řádí po celém světě, je strašákem i pro pořadatele všech akcí. Pořadatelé festivalu nejsou výjimkou, a tak jsme se zeptali vedoucího kulturního střediska Ladislava Stuchlíka, jak vzniklá situace ovlivnila tento festival. Nakonec naštěstí ne, ale když se to spustilo, koronavir začal řádit, tak mě zatrnulo. Samozřejmě kapely se připravují daleko dopředu, takže to bylo všechno domluvené. Kapely volali, jestli festival bude nebo nebude. No a podařilo se to, že to dopadlo. 22. ročník country festivalu pod Hůrou proběhl. Zatím jsme téměř před koncem, zbývají ještě dvě kapely a já věřím, že to proběhne ve vší pohodě, že se nám tady nic nestane a že se odsaď nic nerozšíří. Potom bych chtěl pozvat samozřejmě na ten příští ročník. Já věřím, že budou lidi spokojení dneska, protože jsme se snažili udělat široký výběr ze všech možných country žánrů, ať to je bluegrass nebo folk a klasika. A myslím si, že když nám budou nakloněni, takže budeme pokračovat dál. Jsem sobka, která nevyhráví. Oheň, co očistí a rozstaví, nebo zpátky mít. Jsem pory do větru přípodraží, co když ta voda je radioaktivní, vlezou do ráje a všechny aktivní. Ale podle odpadku už tam někdo byl, vzali hromádku těch lahví, co tu byl, pryč je odnesou, to si to prostě nepřejí. Ten černý samec byla mami, taky lapa. A hodil se tam s kozami a mami s kobylama. Jak zahval na ty lavy, všichni nás zadržili tlavy, my utíkali, kobyly byly. K festivalu už neodmyslitelně patří moderátor Mirek Ošanec a kvalitní zvuk pravidelně připravuje Jirka Horáček se svým týmem. Ten si letos pochvaloval 10 kapel, mezi nimiž nechyběly skupiny Jaka, Terakota, Poslední šance měli Ošance, Slávek Janoušek nebo třeba Tak smení.